chtěl hakerovoučit a tam mě domítěj nepál. Klaši. Podhod. A víš, to není proti NGM, to nechytne. Neboj. To je jak za lokomotivě. Přiložíme do toho, do kotle. Tak v lokomotivě, pardon, dále. Tak v lokomotivě, to je. Pozor, napojď se. Dobrý, tak to opazuje motorovou přepáž. Ale nesmíš s tím letadlem hlavně hnout, teď má krásnou polohu, jak kdyby se dotklo země. Tak čau, jako. Nikdy to nevěděl, jak to doleží. Škoda to je. Vůbec si chtělo, tyjo. Nejmi, paní. Dojmi. Teď to vypadá, víš co, hoří od motoru, chápeš? To vypadá dost realisticky. Pilot je teda už dávno mrtvej, s tím počítáme. Vědětně mu to zachutnalo. Dělá ten kryt. To dělá super fire. Ale jak ten kryt prohořívá takhle po tečkách, koukej. Jak z toho krytu vylejzá ten oheň. At least good video. Já si smích normál. Hele, už se slíká křídlo, pánové. Jo, a počkat, kam zmizou plexis? To už schořilo. To už schořilo. No, křídlo už se slíká. Začíná se pomalu kousat druhý. Hele, ono hoří už vevnitř. Dřív než vůbec hořelo venku. Jak tam zběde ten vypálený obrys, to bude dobrý. Až si tam někdo přijde, kdo tu dneska nebyl, říkal, měl jsem tu včera bejt. Mohli jsme to udělat uprostřed plochy. To byl dobrý pomníček. Obrazec, víš. Tyhle Belanka by taky hořela pěkně. Hlavně u Belanky bych mohl vylejt benzín, jako aby to byl maketový, že se rozhodla ta nádrž. To abych zdražil klientům, člověče. Jo, ale koukni to, jak kdyby bylo z kovu. Tak to je, to ohýbá toto. Ta konstrukce, jak se ohýbá. Tohle v Rumunsku nemáte, co? Tohle jsem přišel nějaký čeče Moldavan snad a kouká na ty letadla a říká, tohle u nás ještě. Tak nevím, jak to vypadá v Moldavsku. Co to vypadá fakt realisticky, Pavel, udělali jsme to dobře. Hoří to hezky odpředu dozadu, ačkoliv vítr jde z boku. No je to dobrý, jako je to dobrý. S tím jsme si vyhráli, hele, tenhle se nám povedl nejlíp. Designově to bylo zvládnutý. To by byla furt ještě dušejáka. A pak by líbilo klidu. No, to ty se s mnohkám, to je třeba...